Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska to vypadá, že už bychom to mohli dostat do finále. Naše úpravy, opravy, náš upgrade. A dneska se vrhneme teda do těch předních vidlic. Zkusíme udělat teda i to piložiska toho krku řízení. Nějaký tady mám, doufám, že ty rozměry jsou stejný. Mělo by to být, jestli se nepletu, 22,5 nebo 23,5. Kouknu na to ještě přesně. A doufám, že zkusím tohle video natočit trochu jinak, aby to nebylo furt stejně statický. Zkusím si na to vzít popruh na ježdění, co mám, a uvidíme, jak to celý dopadne. Takže určitě se dívej, nahoď odběr, like a užij si to. Takže se do toho asi rovnou můžeme pustit. Doufám, že se vám tenhle ten výhled bude jakoby líbit, protože mě momentálně nic lepšího nenapadá, a zase na druhou stranu, když si to dám na stativ, tak mi přijdou ty záběry hrozně nezáživný, a myslím si, že to chce opepřit tímhletím, protože vlastně to uvidíte, jak to vidím já. I když možná, jak to vidím já, to není úplně ideální, ale už spousta lidí z vás i říkalo, že máme lepší kvalitu, byť furt s tou kvalitou nahrávání videí na YouTube zápasy. Je to teďka spojený hlavně s tím, že vlastně já ty videa natočím dost kvalitně, až moc, a YouTube mě moc ořeže. Nejdřív sundám teda číselník, já teda nakonec jsem se rozhodl, protože sundám celý vidlice. A sundáme z toho důvodu, protože tam se budou měnit ty ložiska a nechce, aby mi tady něco zavázelo, no, tak je to asi nejjednodušší způsob. Rovnou i vyčistíme středy, koukneme na to, uděláme takový menší generální servis. No, strategie. Asi blatník dám dolů, ten se bude muset i vyčistit, protože ten je hrozně zaprasený. Ty kráso. A nebo toho, ten tam necháme a sundáme ho až na konec. Takže začnu kolem teda. Teda, kdo to dotahoval? To dotahovala za blázna. Si tu nádobku na ty šroubky dal nejdál, jak jsem mohl, že jo. Dám přední kolo, dám si to kilometr od sebe. Budu muset asi sundat i třmen. Počkej, já tady jenom trošku potuním. Tak. Tady ten způsob je jaký dobrý. Zase gola, je tamhle až. Ani prd. No, přemýšlím, co bych vám k tomu ještě řekl, ať to není tak suchý. Teda, kdo to dotahoval, tyhle ty šroubky? Se já, co? Nebo brácha, svedu to na bráchu, to bude lepší. Teda, má sílu, koukám pěknou. Hručo, na pohodu. Spadne. Protože, jo, tady tak dáme na tohle, na kufros. Ještě tak si ji podržím. Ale docela fouká vítr teda. No, přepadává trošku. Taky trošku. Ježiši Kriste. To fakt. To je dobrý, no. Ložiska už nemám. Ložiska jsem všechny vypotřeboval. Na ten zadní.
tlumiče pak dám ještě o trošku níž, protože takhle jak jsou, tak mi přijde, že jsou jako docela vysoko, a jedám zároveň s tou zátkou. Ať toto, ať mám co nejdelší. Vlastně včera jsem to měřil, jsou to nějaký, nevím, se nám to bude zdát divný, ale jsou to 660 nebo 680, ještě to pak můžu změřit jednou. Měřil jsem to teda od, samozřejmě od uložení až po vršek. Takže nejsou to úplně ty malinký, jsou trošku větší, ale nejsou stavitelný furt. Takže musím aspoň trošku připodložit, aby byly trochu tvrdší. Což bychom mohli dosáhnout jakoby těch větších, no, tvrdších teda. Spojka v pohodě. Se mi zdálo, když jsme tam jezdili taky chvíli, že ta spojka jakoby začíná odcházet. A to se mi jenom zdálo. Mně se toho zdá hodně poslední dobou. O, velký. Já jsem zvyklý, že jsou okruhovky, že to mám každý jiný. Teď to bude chtít padat, jo. Klasika. Takže to bychom mohli pomalu vyndat. Čekej, kufros dám. Musím... fouká vítr, tak se bojím, že mi to svoukne. Ono jakoby to pád by mělo vydržet, že jo, klasicky, ale potřebuji, aby mi zbytečně tady padala motorka, když na ní nejedu. To si počkám, až na ní budu sedět, to bude větší sranda. Jo, vidíte se, jak je ta motorka výborná, všechno je na jednom impulsu, protože jsem tam dával, že jo, klasicky. Jinak by to asi drželo na něčem jiném. Za chvilku už toto nebudu muset ani podložený. Doufám, protože vlastně teďka se jinak dostanu do situace, že nemám nic pod ruce, čím bych to podložil, což by mi mohlo spadnout. No, to bych chtěl vyčistit ten pístek taky, zkontrolovat to. Přece jenom to dostávalo sodu, no. Hezky v pohodě. Tady ještě nějaká vazelína je. Dobrý, ale vyčistíme to. Jo, a ještě samozřejmě toto. Takže ještě vlastně vršek povolit. Yes. O, jako, chtělo by to trošku. O, chtělo by to víc asi. Víc dozadu. Dejte se, no, moc asi nejslyšet, ale nechtějí, no. No, tak tohle je celkem v cajku. Všechno tady nic neteče. Desítkový volej, což jakoby může být i jakoby jedna příčina z toho, proč je takový stuhlý. No a teďka co? Vlastně přemýšlím, jestli si tu motorku nedáme úplně až na zem. Je to bylo možná celý jednodušší. Tady si mě laboruji, jak když to dělám poprvé v životě. No, tak dobrý, tak trošku potrpí blatník. No, trošku. Musím si skočit pro klíč. Pro klíč. Jo. Postup jako nemám úplně šikovný, no. To jsem jako nezvolil asi nejlepší, ale ono to nějak půjde. Postup mám vymyšlený takovej. No. Já nevím, jak máme dlouhé drátky, totiž
jestli to snese. Ale jo, tu chvilku to snese. Se sednu na to, bude fouká docela vítr. Když mi s tím nehází. Počkej, takhle. To jde basic. To je úplně basic. Patří, že tam stejně někam ty řídítka budou muset položit. Nekonečnej závitos. Plán je asi takový. Ježiši, jsem to tady celý schodil málem. Si tady blbě hodil nožku. Tak. Provlíknu. Je vidět, že motorka chce spolupracovat. Tak. To jenom přichytím tady takhle někde. Tady za co? Tady vzadu takhle. Teďka vezmu s dovolením ty brýle. Jestli mě tam k tomu nějak pustíš. A tebe vrátím zpátky nahoru. No. Moje metoda není asi nejlepší, ale máme to vydaný. Všechno máme. To nespadne, to drží. Tady mám jednu vyklepávací osu. To bude sranda docela teďka, si myslím, to vyklepávání. A pak i zásadně naklepávání. Ten to měl udělat tenkrát a byl klid. Jedna. Doufám, že ještě půjde dobře vyndat to ložisko. To by taky mohlo udělat pěkný. Občas to nejde, no. Ale věřím tomu, že to půjde. No. Kaš. Jo, no. Tak tohle ložisko už toho má dost. Jo, to asi půjde, ale nejdřív to fakt musím vyčistit, protože to je špinavý jak prase. Jako mám sice rukavice, ale pochopili byste to, až kdybyste začali natáčet takovýhle videa, že špinavá rukavice neznamená úplně žádná výhra, jako jo. Když si vlastně s tou rukavicí pak šáhnete na foťák a musíte ho tady čistit. Ještě koukám, že tady to je nějaký zbroušený. Tak doufám, že to ložisko vůbec je na to. No hele, asi sundám ten plast. To bude nejjednodušší, protože ten taky nechci zničit. Dám si to do svěráku, zkusím si chytit do svěráku asi na tohle a zkusím to nějak opatrně. Já jsem se teda trochu zapotil tady u tohohle, protože to bylo celkem horší, než jsem si myslel. Ale v pohodě, jsme se zpátky. A tady to je 23, tohle je 22, tím pádem 23 by mělo jít teda dolů.
koukneme na to. Já se teda ještě kouknu nejdřív na net, jestli se neprodává 23,5. Protože to si fakt nejsem jistý teďka. Největší porada. Koukneme na Delfos. Už by se taky mohl udělat nějakou aplikaci, Martin. Souhlasím. Čekaj, kde to najdu? Ložisko a šrouby. Ale dvě jsou tady, tři jsou tyhle, ne? Takže dvoje. Tak schválně. Já si myslím, že jedny jsou ještě menší než ty, co mám já. Vnitřní průměr 23,5. Ale tohle je regulárně 23, hele. Já půl, už to vidím. No to je celou dobu 23,5, jsem si nevšimnul totiž. 21, 22, 23. Není. Dokonce míň, 23. Tak ono tam má i trochu z toho, ale tady je nějaký ten. Nějaký sajrajt. Zkusím teda obrousit lehce. Mě čeká další klepání. Ze spoda nahoru. Tentokrát pro změnu. Už to vypadá. Teď se to trošku je tam. Tak. Pohoda. Jo, že jsem tohle nechal sám. Bejt. A ještě jsem vám tady v pohodě říkal, že tím ložiskům nic není. Což je největší halus, ty byly úplně sešrotovaný. Sami jste to viděli. Nebudu se zdržovat. Už se zdrželi dost. Zakus, maximálně kupovat kvalitnější, ne tam dávat to, co fakt mám doma v lednici, jako. No, zase hadroš, bychom si tam kydnu taky trochu jenom. Tak to není ideální do toho úplně mlátit, abyste si nerozklepali nahoře závit, pak to nemusíte zbrušovat. No, musím říct, že takhle krásný řízení jsem dlouho neměl. Že motorka bude stále poslušná. Což zatím do teďka byla. Tak je to fajn. Tohle ještě zatím dotávat nebudu, to se udělá až to budeme mít celý komplet.
tlumičem a se vším. Je, zase chceš přepadávat, jo. Čím to drží na kolínku. Vezmu tenhle tlumič. Dáme to zároveň, ať je ta motorka jakoby o trochu větší. O, ono se to jako nezdá, ale on každý centimetr je znát tady na té motorce. Je to zároveň, jsou oba dva stejně. Tady na ty musíme dávat opatrně, už se mi dvakrát stalo, že jsme to žvejkli. Tamhle to uděláme. Kladívko jsem odnes, že? Osičku povrátíme. No, už mají vůli. A počkej, já se ještě kouknu, jestli tam nemám ještě jedno. Já to ani nechci řešit, že mi přibržďuje přední kolo. Byť asi nějak úplně extra nepřibržďovalo. Tak ale... Cut. Já se musím hnout ještě. Buď anebo, buď to dám, anebo to nedám. Žádná jiná z variant neexistuje. A já si vybírám variantu, že to dám. Samozřejmě. Jsem za měl někdo tam vymezovat. Tady. Právě si to dobře pamatuje, že tohle teďka povolíte, když osu máte dotaženou. A ještě je pravda, že by tam měla být brzda toho zároveň. No, a teď si uděláme ten spodek, konečně. A poprvé jsem něco nezapomněl, to je dobrý. No a to se údajně má vycentrovat s tím. No ale, chcem říct, trochu to vůli má, takže to budeš ještě možná trochu dotáhnout. Ale furt je ta vůle bambinokrát lepší, než co byla předtím, teda povolit a aby se dalo tohle dotáhnout. Ale to teďka řešit nebudu. Na chvilku počkáme, si ty ložiska trošku rozhejbou. Padnout. Dobrý. Mohl být v cajku. Jo, teď tu desítku. No zase jsem dal rukavice, já nevím proč. No.
nesmíme brečet furt. Dobrý. Nedal jsem tak moc. 10, že? Ty krása, kdo to se utahoval? To nejsem já. Ještě trochu tam je. Tak když jsi to viděl, já jsem to skoro nedotahoval. Máme ty ložiska nesmí být přeplý, jinak odejdou. Už možná se dělá vršek. To zjistíme vlastně zase tím, že to dotáhneme. Ještě to zkusím tamhle o to. To už možná dělají tlumiče, ale opravdu. Ale počkáme, abych takhle nechal teďka. Uvidíme, jak si to sedne. Když se tam udělá ten vůle větší, tak to pak ještě dotáhneme. Teď bych to nechal, jak to je. Je to zase o litr lepší teďka. To zrychluje normálně samo, teďka si malo ložiskama. Někdy to chce prostě hold víc práce s tím. Ale takhle, jak to je, je to pro mě přesně takový ten pravý pitbike, který jsem si vždycky přál. Takže když se na něj kouknete, tak vypadá hodně uživatelsky přívětivě, nebo jak bych to nakazoval. A proč zrovna tohleto? Je to malý, že jo? Tohleto je prostě skvost pitbikeu. Neříkám, že to je nejhezčí pitbike a nejlepší pitbike, ale já si s ním užívám, co to hrdlově hráčí. Není to úplně takový ten prcek čínský. Je právě o trošku víc jakoby zdvihlej a trochu mohutnější. Samozřejmě 14, 12 kola, 140 motor, made in já. Vyšší řídítka jsme tam dávali, tím pádem je ta motorka zhruba stejně vysoká tady v tom místě jako CRF 70 na 14 kolech, samozřejmě ty na těch 16 nebo 17 jsou zase o něco vyšší. Ani to nevypadá tak blbě, takže když si to vezmu, a nevím, jestli to uvidíte, to asi neuvidíte možná, tak to mám vlastně až nad vlastně pupek, a jo, a to mám nějaký 190 cm, cca. Takže ta motorka fakt není zase tak malá, jak si všichni můžou myslet. Když spousta lidí mě odrazovalo od CRF 50, že to je malý, jenže já ji fakt jednou měl a měl jsem tu starou. A pak jsem se nějak rozhodl jí překopat, což mi bylo fakt hrozně líto. No nejdřív se mi to zdálo jako dobrý nápad, když jsem viděl, co to bylo všechno za obstrukce, bylo mi 14-15 let. Tak vlastně ve výsledku mi bylo líto, že jsem se zbavil tohohle rámu. Prodal jsem ho za pár šupek a udělal jsem si dvoutrubkovej z čínskýho. No. Takivka je taky jakoby mazec, to se mi taky hodně líbí, takový styl americký. Jestli teda sledujete zahraniční pitbajky, tak se určitě podívejte na... Dávám sem nějaký odkazy, protože ty mají hodně zajímavý videa. Neříkám, že jako kopíru, ale vidím, co se mi líbí, ne? Tak když se mi líbí ten styl, co mají oni, tak proč bych si ten styl nemohl udělat tady v Česku, že jo? Není to kopírování, je to možná třeba nějaká inspirace nebo něco.
Možná i proto ty videa jsme začali takhle natáčet, taky je taková inspirace pro mě a pro vás je to třeba nějaký, jak to říct, taky nějaký motor, protože si myslím, že tady v Česku málo, je to strašně, jakoby strašně málo lidí bere jako nějakou věc, o který by se dalo třeba něco natáčet, to každý radši bude natáčet reakce na nějaký reakce, anebo na nějaký like house a tohleto prostě, anebo budou dělat streamy her, já jim to přeju, ať to dělají, když je to baví, ale tohle je prostě něco, s čím musíte prostě si zašpinit trochu ruce, musíte u toho trochu používat mozek, no, ale pak ten výsledek, když si jedete projet, tak je mnohem mi přijde víc lepší, než když sedíte u kompu. A to neříkám jako, že bych u kompu neseděl, sedím u kompu taky, ale prostě není to takový, prostě jako když jedete se projet na motorce, kor na pitbajku, protože spousta lidí to bere jako, že se snažíme jakoby tímhle vypilovat něco jako na velký, na profesionální motorky, což není pravda. Děláme to jenom tak, aby to bylo prostě funkční a my jsme si to užili. Samozřejmě víte, že tohle jsem kupoval za 4000 korun v totálně dezolátním stavu. A sami vidíte, že ten dezolátní stav ještě tam někde pozůstal, který jsem jakoby přehlíd a nechtěl jsem ho řešit. Takže to si myslím, že bylo snad poslední, nebo modlím se, že to byl poslední fuck up, co na té motorce mohl bejt. Zase ložisko klasicky, bylo to ložisko v krku, minule to bylo ložisko tady v tom, to jsme neřešili, ale tu motorku už jsem jinak měl komplet celou do šroubku vyřešenou. No, tlumiče ty jsou takový, jaký jsou, s tím bohužel nic neudělám. Můžu je pak zkusit vyměnit za, možná bych tam klidně i se nebál dát o trochu větší ty tlumiče na 735. Mám je tady, ale myslím si, že mi tam nebudou sedět kvůli uchycení. Jinak na 15.8 jsou taky a jsou ze stompa. Takže teoreticky by to asi šlo. Mají větší zdvih, tyhle mají hrozně malinký zdvih. Skoro jak na nějaký okruh, ale tak jako zase to s tím jako funguje docela, musím říct, že pěkně. Nebo přijde mi to, že to funguje tak hezky. Je to prostě jako takový zlatíčko, no. Nemůžete od toho očekávat, že s tím skočíte to, co skočí na nějaký Kawasaki nebo na nějaký velký motorce nebo i na velkým pitbajku, třeba na Bigině od ICF, která má letos úplně brutální design. Jestli jste ještě neviděli, tak vám sem hodím taky odkaz a design, ať se podíváte, jak vypadá Bigi od ICF. Na to, když si sednete, tak si myslíte, že to, že už sedíte jako na velký krosce. A už se těžko mluví o tom, že to je jenom pitbike. Protože ICF tou kvalitou, co ono má, tím zabíjí úplně všechny právě jakože nekvalitní pitbajky, které se to snaží kopírovat. Teďka hodně jakoby vystrkou rohy takový pofiderní značky, který nechci tady jmenovat, nechci dělat zlou krev, ale asi sami víte, o koho se jedná, nebo o jaký značky se jedná. Který cpou svoje inzeráty nových motorek na bazarové stránky. A jelikož já jsem teďka poslední, jsem se stal správcem jedné pitbajkové stránky, tak to začínám řešit. Řeším to i s vlastníkama, není to jakoby můj nějaký výmysl, ale když chcete prodat něco, ačkej, jak to správně říct, a přemýšlím, že to neřeknu venku, aby na mě bylo hezky vidět. Když chcete prodávat něco bazarového, tak od toho jsou bazary. Když chcete prodávat něco nového, založte si webovky a zaplaťte si reklamu. Takhle bych to asi viděl. Ne, že narvu 600 produktů do bazarové skupiny, ale lidi se schánějí bazarovou věc, ji tam musí hledat měsíc, než ji tam najdou. Takhle to prostě nemá fungovat. Pokud si chce dělat někdo reklamu zadarmo, tak to má blbý jako. Tady přeze mě to neprojde, protože já si na tohle dám pozor, nebo budu se snažit, protože tohleto jednání je trošku, jak bych řekl, možná ne trošku, ale regulárně podvodný.
ještě uklidím tamhle prcka. Kdyby vás zajímalo, co to je, tak je to minibike. Je to momentálně nepojízdný, klasicky. Musím to dát dokupy. Má to víc problémů než užitku. Je to teda hrozně starý bike. No ale ono se všechno dá. Má to stržený šroub na zapalování, který to teda drží celý po kupě. Blbě to startovalo, startování se furt rozpadá. Musím to nějak začít řešit. Takže tady u tohohle to vypadá, že jsme zatím finito. Jediný, co se ještě dořeší, ta sedačka, maximálně karbec a nechal bych to bejt. Víc od toho už bych nechtěl. Já si skočím umýt ruce. Doufám, že tohle video vám něco dalo. A nebylo to zase jenom zbytečná moje práce. No, nicméně já se s váma rozloučím. Pro tohleto video to bude dneska všechno. A určitě bude další tady z naší série o nějakých, nevím, úprav, oprav, všeho možného. Je teda pravda, že jsem říkal, že uděláme i tu přední brzdu, že ji vyčistíme, ale když jsem na ní koukal, byla čistá, bylo v ní dost vazelný, ne? Takže nemusím to dělat zase každou motohodinu, vždycky čistit tohle. Pokud to není nějak extrémně zaprasený, nebrže to, brzdí to, tak to teďka řešit nebudu. Dneska jsem tady strávil zase dost času s jinýma věcma a já už to zase okecávám. Mějte se, čus. I'm gonna get my other side, I couldn't be monologue. Trying to fuck me up, I'm dead, see that lens of super thick. Gotta make my pockets smoke. Even though I think I gotta shoot them hoes.